No a já jsem tehdy, jak jsem tak ležel na té zemi, jsem neměl co dělat, tak jsem si četl knihu od Thorvalda Detlefsena Osud jako šance a potom tu knihu, kterou napsal s Rüdigerem Dahlkem Nemoc jako cesta. A já jsem si tam četl takový podivný věci tehdy v tom věku mladým, kdy ten Detlefsen tam jakoby tvrdil nějaký takový zvláštní věty, že třeba si máme dát pozor na to, jaký říkáme věty, že pak se nám může přihodit ta nemoc. Že si ji můžeme přivolat tím, že říkáme nevědomky nějaký věty. A já jsem si uvědomil, že před tou dovolenou, když jsem hrál ten nohejbal a začne mě bolet záda, že jsem dost často opakoval větu, že se těším na tu dovolenou, že všechno hodím za hlavu. A tak jsem si uvědomil, že jsem si to hodil na ty záda. Že prostě se mi to opravdu povedlo, hodit to za hlavu. A nenapadlo mě, že jsem si to naložil prostě na záda. A začal jsem se načíst toho Detlefsena a dočetl jsem se, že alergie je potlačená agrese. A já jsem byl velice silný alergik, opravdu mocný alergik, já jsem měl každý rok ostré alergie, pilové alergie, neviděl jsem na oči, otékaly mi oči, záněty spojivek, musel jsem si kapat něco pořád do očí a dávat si obklavy na oči a měl jsem pořád kopřivky, byl jsem porostý nějakými pupemi, které mě skunili do útrh ze spolužáků. A tak jsem takto dětství trávil, tak jako zábavný. A ta alergie mi vydržela docela do nějakého toho věku, asi do těch 21 let. No a já jsem se tam dočetl, že to je potlačená agrese. A to teda mě naštvalo. Jsem si říkal, tak to je sprosťárna. Jaká agrese? Jaká agrese? Já, alergik, jako chudák. Je nějaká agrese? Laskavě mi řekněte. A najednou jsem si to celý uvědomil, jak to funguje. Jak ten alergik je ten agresivní týpek, protože on ze svého okolí vyhání některé věci. Alergik vyžaduje speciální podmínky, tam třeba nesmí být kočka v jeho přítomnosti, nebo tam nemůžou být květiny. Jo, a alergik žádá speciální podmínky, je to taková křehká květina a rafinovaný je v tom, že se ještě tváří jako oběť. Že právě, ježiš, tady je kočka. Ale najednou jsem to v sobě vnitřně připustil, že ten Detlefsen možná na tom něco je. Na tom jeho uvažování. A tehdy jsem si řekl pro sebe, že se vzdávám těch speciálních podmínek. Že nežádám speciální podmínky. Že přijímám všechno tak, jak to je. A že se rozhoduju pro zdraví a ne pro nemoc ve své bytosti. A od té doby jsem neměl ty alergie. Ty prostě zmizely. A protože takovýmhle způsobem zmizely tehdy ty alergie, tak mě to zajímalo, jak to tělo vlastně funguje, nebo jak to celý pracuje. No a pak už potom jsem šel přes ty žhavý uhlíky poprvé v životě a od té doby jsem neměl v těle lék, žádný lék, jako lékařský, nebo já jsem ani nebyl doktora. Takže proč bych si bral lék, že bych si ho sám ordinoval, že hodně. Takže od roku 1991 já jsem neměl v těle lék, nebo neviděl jsem situaci, ve které bych potřeboval pojídat nějaké léky. Tak tím jsem se obrátil k tomu tělu, začal ho zkoumat, co jako všechno umí. Takže mám rád takový ty půsty a takový tyhle ty záležitosti. Ty mi přijdou léčivější než nějaký léky. No, nebo sebeléčebnější. Tak to jenom takový, jsem si říkal, že tak těm příběhům, abyste věděli, že taky jsem byl takový marod nebo něco. Neměl jsem to jednoduchý, nemyslete si. Sice to nebylo takhle ostrý, jako tady s mozaikem, ale náhodou teplo mi zhořčení. Už jak bylo radku, už jak bylo těžko. Jsem se ale trpět, co? Strašně. Víš, že vůbec právě ne. Na tom bylo nejzajímavější to, že jako dítě já jsem neměl pocit, že trpím. Já na to byl zvyklý, to bylo každý jaro. To bylo normálně, já dostal ty černý brýle, chodil jsem s tím vnitřem. Ale mě to nějak nevadilo, já jsem to tak bral, to je tak prostě, tak to je, takhle je život, je tu jaro, jsou tu jahody a já vytejkám. Já už jsem to tak nalíký. Mně na tom nic. Dokonce představte si, že já jsem jako dítě, já, tak žvanivý člověk, já jsem jako dítě ztrácel hlas v zimě, já jsem nemohl mluvit. Já jsem mluvil takhle. Takhle jsem mluvil na základní škole. Vždycky nějakou dobu. No, to taky zmizelo.